Dobrý den, já se jmenuji Jana Zemanová a měla bych vám dneska představit svoje osobní mistrovství. Já bych ho představila asi takhle. Tohle je nejstarší mantra, která na sebe váže píchu a egoismu, se to základem všech mantr buddhismu. A také je to moje osobní mistrovství. Já jsem v 27 letech onemocněla zhoubným nádorem prsu. Jsem po rakovině prsu, letos v lednu jsem skončila léčbu. Prošla jsem neuvěřitelnou zkouškou, která mě vlastně pomohla to moje mistrovství najít. Asi tak, jako o tom mluvil Filip, že se dostal nějakou synchronitou do nějaké situace, která mu pomohla se takový očlápnout, podstartovat někam dál. Tak moje osobní mistrovství jsem našla v tom, že mám kolem sebe úžasné přátelé, úžasné lidi. Dokázala jsem se zbavit nějakých svých neřestí, uvědomila jsem si, že můj život je pouze v mých rukou a že jaká budu, nebo jak se to bude odvíjet dál, je jenom na mě a na nikom jiným. Že když budu chtít být šťastná, tak budu šťastná, když budu chtít být zdravá, tak budu zdravá, že to záleží jenom na tom, jak se budu sama k sobě chovat a jak se budu chovat ke svému tělu. Kluci to už vlastně řekli přede mnou. První Roman řekl, že je důležité mít to svoje osobní poslání. Filip to potvrdil tím, že bez toho osobního poslání nemůže žít nebo pokračovat dál, já taky ne. Kdysi dávno jsem se vdala z lásky, rozvedla z lásky a můj tehdejší manžel mě svedl z cesty od mého původního poslání. Já jsem chtěla být chirurg plastický už od 5 let. Já jsem od malička prostě chtěla být doktor, všichni to věděli, šla jsem si zatím gymnázium od 5. třídy, vysoká škola, ale byla až po svatbě a můj manžel tehdy zubař říkal, podívej se, Jani, 6 let je 6 let, jsme manželé, abych rád měl děti, je mi skoro 30. Jsem řekla, tak jo, je to zubař, že jo, budeme pracovat spolu. A on říkal, pojď, dentální hygiena, super obor. Jsem si říkal, neznám to dobře, šla jsem studovat zároveň na 2 školy, pedagogickou fakultu, kdyby náhodou, angličtina, ruština. A tu dentální hygienu. Nikdy jsem lidem nechtěla koukat do pusy, představila jsem si, že prostě nejlepší pro mě bude ten klient, který spí a nic mi neříká. Já si jenom takhle říznu, něco udělám, nazdar, nashledanou, v čekárně hezký, pěkný jizvy, naschle. A najednou jsem se ocitla vlastně v pozici, kdy jsem byla nižší zdravotní pracovník, tahle ta možnost mi nebyla dovolena se s klientem nebavit a pouze dělat svoji práci. A najednou jsem byla v pozici, kdy mi klient přijde, já ho musím nějakým způsobem o něčem přesvědčit, třeba aby si čistil zuby pravidelně, a nějakým způsobem mu pomoct. Já jsem zjistila, že zdravotnictví je trošku něco jiného, než nás učili ve škole. A že opravdu existuje něco jako lobby farmaceutických firem a zubní pasty, ústní vody. Můj obor mi byl velmi blízký, stomatologie mě chytla, perfektní, všichni mi říkali, Janě, běž, musíš být doktor, ty to jdi studovat. A já jsem bohužel nemohla, protože ten manžel z lásky, jsme se rozvedli, on odešel, já jsem odešla a to mě posunulo zase někam dál. Jsem si říkala, tak a už zůstanu ta hygienistka, tak co kdybych třeba byla nejlepší hygienistka, když už je jí hodně. Tak jsem se specializovala na progresivní parodontitidy, to je něco, co tady nikdo nedělá. Já jsem zjistila, že zubařů parodontologů je tady málo, dentální hygienistky umí tak maximálně vyčistit pigmentace ze zubů, ale parodontální pacientům nemá kdo pomoct. Zjistila jsem, že je to pouze o hygieně, o stravě a o tom přístupu toho pacienta ke svým zubům, ke své rutině ústní. A že nic z toho není dědičné, že všechno je to jenom o tom, jak se dokážete o své zuby starat. To je něco, jako když si koupíte auto, kolo, jakoukoliv věc, kterou potřebujete používat. Když ji budete opečovávat, tak vám vydrží dlouho. Tak, dostala jsem se díky různým přednáškám do Asklepionu, to je taky takový konglomerát, a zjistila jsem, jak funguje velká korporace. Asklepion je největší klinika estetické medicíny v Čechách, vydržela jsem tam rok a půl, ale bohužel se mi stala životní situace, můj blízký přítel onemocněl rakovinou a já jsem prostě z různého stresu a všeho ostatního z Asklepionu odešla a velice jsem si oddychla a říkala jsem si tak a teď půjdu prostě nějak svojí cestou. Šla jsem svojí cestou, spoustu stresu, žádná dovolená, od roku 2007 jsem hygienistka na plný úvazek, starám se o parodontální pacienty a do toho ten přítel s rakovinou, rozvod, všechno, onemocněla jsem rakovinou já sama. Najednou z ničeho nic, z minuty na minutu se stanu pacientem. Což já nevím, jestli jste byl někdo v nemocnici, zvednete ruku, kdo jste byl v nemocnici někdy díl než jeden den.
výborně. Hornici. Třeba, výborně. Takže víte, jak se tam najednou člověk cítí, vy, když máte třeba možnost ovlivňovat to, co děláte, a ovlivňovat svůj život, najednou jste zavřený jako na táboře, jako malý dítě, někdo se k vám nechová, jako že je vám 30, nebo že jste ředitel firmy, nebo že jste lékař, najednou se k vám chovají jako pacientovi. A i ke mně se ty lidé chovali jako pacientovi de facto jako ke kusu masa. A najednou zjistíte, když já jsem dělala svoji práci tak, aby mi klient nepřicházel zpátky, aby jsem klienta vyléčila a on mi poslal další 400 klientů a já jsem mohla neustále dělat krásnou práci a vidět právě ten výsledek, tu labuť z toho kačátka, tak najednou jsem se stala tím udržovacím pacientem a začala jsem nad tím přemýšlet jinak a musela jsem se začínat zajímat o obor, který mi byl naprosto vzdálený a který jsem opravdu v 27 letech studovat nechtěla, a to byla onkologie. Tak moje osobní mistrovství spočívalo v tu chvíli v tom, že já jsem se teda najednou se dostanete jako pacient do nějakého koloběhu, jdete prostě do sprchy, zjistíte, že máte bouly, říkám si, sakra, to mě asi kousnu komár nebo co to je, tak jsem si říkala, tak ukážu to příteli, to byl lékař, říkal, no Jani, asi bys měla jít na mamologii někam, říkám, počkej, já měsíc počkám, ono to třeba jako zmizí nebo něco. Říká, okamžitě tam budeš. Já bych opravdu měsíc čekala, protože jsem zdravotník, že jo. Největší hypochondr, největší prostě strach z lékařů a ze všech, protože víte, jak kdo pracuje. A pak najednou mi při vyšetření lékařka začala diktovat nález a já jako zdravotník jsem pochopila, že nediktuje normální nález a už mi to bylo jasné ještě dřív, než mi doporučila biopsii v ten den a říkali mi, do 7 dnů vám dáme vědět. Za 4 dny mi volali do práce, já jsem ten den byla externě v Hradci Králové, já jsem jezdila ošetřovat klienty před implantacemi, ošetřila jsem prvního pacienta, 10 minut ošetřila jsem prvního pacienta, zavolali mi, paní Zemanová, sedněte si, musíte okamžitě přijet do Prahy, začínáme zítra s vaší léčbou, máte agresivní zhoubný nádor, jestli prostě počkáme ještě týden, tak se to může zvrhnout nějak jinak. Takže já jsem 24. července 2012 dostala tuto zprávu a 31. jsem se začala léčit. A to byl ten start, kdy najednou se vás nikdo neptá, co chcete, kudy chcete jít, jak chcete pokračovat. Já jsem třeba musela přesvědčit svoji lékařku o tom, aby mi odebrali vajíčka, protože chci mít děti. Oni v 27 počítali s mojí diagnozou, že už nikdy děti mít nebudu. Místo 6 chemoterapií jsem jich dostala 16 a ještě mě posílili na velmi drastické ozařování, což jsem se rozhodla právě vstoupit panu primářovi do plánu. Přišla jsem k němu a řekla jsem mu, pane docente, pane primáře, já jsem zjistila, že jste mi neudělal jeden test. Našla jsem si něco v knížce, na internet jsem se nedívala a on se na mě rozčílil, říkal, ale vy vůbec nemáte výsledky takový, aby se ten test udělal. Stojí 50 tisíc, víte, co to je? Tak jsem mu slíbila, že mu podepíšu, že když ten test jde negativně, že mu to zaplatím ze své kapsy. A ten test bohužel vyšel pozitivně, byla jsem 3 plus recepty pozitivní, což je receptor, který pokud bych nedostala biologickou léčbu, tak do 2 let umřu. Ta biologická léčba se mi vlastně dostala pouze, protože jsem řekl, docentem přišla, oni mi i přesto dali těch 6 chemoterapií, které mi vlastně vůbec nepomáhly na ten typ nádoru. A já jsem tím pádem vlastně si prodloužila léčbu o dalších 12 chemoterapií na jiném pracovišti. Na to pracoviště jsem přišla potom, co jsem se rozhádala s tím lékařem, který je uznávaný i doktor Havel. Nebo pan Havel, tenkrát se s ním velmi kamarádil, je uznávaný, ale potom mi lékaři ostatní řekli, že bohužel momentálně je placený z velké farmaceutické společnosti, která prodává chemoterapie. Takže já jsem musela dokončit tu chemoterapii pro to, aby vlastně jsem byla jako počet těch pacientech. Když jsem tohleto zjistila, tak jsem teda paní docence Tesařové, což je opravdu kapacita na Karlově náměstí, řekla, že nechci radioterapii, že nechci ozařování, že nejsem přesvědčená o tom vnitřně, že mi to pomůže, že následně ozáření z té radioterapie by mi nějakým způsobem zkvalitnilo život. Řekla mi, že mi to v Čechách nikdo neudělá, že můj názor a moje cesta je správná, ale že tady bohužel proti pojišťovně nic nezmůžu. Šla jsem na kafe s pacientem, kterého jsem v Asklepionu ošetřovala, tomu pacientovi 65, on mě nějakým způsobem vnímá jako svou bývalou sestru, která mu umřela, což teda já mu za to velmi děkuju. A on mi říkal, jak se mám, co, tak jsem mu říkala, že nevím, co mám dělat, bylo 17. prosince, pondělí, a že jsem v lednu měla skončit chemoterapii a hned ozařování. On mi dal telefon, říkal, to jsi měla říct, Jano, hned, říkej mu docente, Honza Měšťák. Dal mi telefon, já jsem mu sedl telefon, říkám, dobrý den, Jana Zemanová,
já jsem tady od Honzy Hájka, a on říkal, od Honzy Hájka, hlejte se, ten kamarád nemá na prstě víc než 5 prstů a tolik nemá ani kamarádů, který by mi takhle předhodil, přijďte zítra. Pan docent Měšťák má na 4 roky dopředu naobjednáno, vzal mě hned druhý den, naplánoval mi operaci přesně 3 týdny po skončení chemoterapie, paní docentka Tesařová mi to podepsala, udělali jsme obrovský podvod na pojišťovnu, protože ta operace je stála necelých 25 tisíc, ohromná částka. Oproti 12 milionům, který za mě pojišťovna utratila přes chemoterapii, tak těch 25 tisíc jsme prostě nechtěli povolit. Pan docent to podepsal, následně na to vyšla Angelina 2 měsíce na to s tím článkem, že ta operace je správná a doktor Měšťák vlastně si na základě té mé operace udělal na to takovou jakoby tiskovku a na základě toho je spousta žen teď odoperovaných. Takže já jsem byla vlastně taková hybná síla pro to, aby se ženský preventivně operovali a ne preventivně ozařovali a pouštěla se do ní chemoterapie. To si myslím, že je jedno z mých poslání. Každopádně další moje poslání je, že já jsem byla donucená po tom, co mi uřízli kus svalu, odešlo mi to prso, nekroza, ruka, uzviny nemám a tak dále. A já jsem byla zvyklá sportovat. Možná vidíte ty modřiny všude, to já jako právě nenosím ty silonky, protože já jezdím hodně na longboardu teďko a vůbec se jako tak nebojím, běhám ze psem, chodím přes les, tohle to mám právě po víkendu, jsme byli v Krkonoších a chodili jsme po Krkonoších. Takže přes louku a tak, takže jsem poštípaná, pokousaná. Paní docentka mi říkala, Jano, nesmíte nic dělat, nesmíte vylusovat, nesmíte mít nádobí, nesmíte nic utírat, nedej bože, abyste udělala tenhle pohyb to rukou. Já jsem první měsíc po operaci dívala tou rukou takhle. A pak jsem si řekla, sakra, tyjo, tak já ale nikdy nebudu moc dělat to, co mě baví, to, co miluju. Teď já jsem jediný, kdo těm lidem pomůže s tou paradontózou. Tyhle ruce. A tak jsem si řekla, já to budu zkoušet, no a začala jsem mít okna doma, že jo, protože to je tenhle pohyb. Tak jsem si přetrhala všechny srůsty, které tu byly a vidíte, jak to pohybu, je krásný, nic mě nebolí. Paní docentka je z toho úplně nadšená, říká, nevím, jak to děláte, neříkejte mi to, ale dělejte to dál, jestli vám to pomáhá. Tak při chemoterapii, možná určitě víte, že to není nic příjemného. Jsem zjistila, že nemůžu jíst nějaké věci, navazuju na Filipu přednášku třeba. Já jsem od malička nejedla maso, protože mi nechutnalo, nevím proč, a celý život jsem čekala, kdy teda umřu na to, že nejím to maso, protože mi všichni říkali, žádné bílkoviny a takové věci. Já jsem si říkala, tak dobrý, dobrý, tak jsem si myslela, že ta rakovina je z toho. Nakonec jsem zjistila, že ne, že ta rakovina byla opravdu z toho stylu života. Ráno do práce, do Hradce, po cestě kafe, McDonald's, v práci kafe, cestou zpátky v 7 večer McDonald's, cigárko pěkně po cestě, něco takového, že občas nějaký party s extázem a co si budeme říkat, bylo mi 27. A tak tohle to mě vlastně donutilo k tomu změnit prostě svůj styl života. Myslím si, že perfektní na tom je, že to můžu předávat dál, že i přesto ošetřuji svoje klienty, dneska ve 12.30 mám jednu klientku na parodontitídu, že si tu práci můžu teď podávkovat tak, jak chci, to znamená, že mám svého úžasného psa, jsem ho chtěla říct sebou, ale bílý vlk se bohužel do hotelu nehodí, a prostě si užívám ten život, takže chodím do přírody, jim teď jenom zeleninu a ovoce, jim to úplně v syrovém stavu, jim to nějakou dobu, vypadám dobře, cítím se dobře, pomalu schazuju ty kilo, co jsem nabrala při kortikoidové léčbě, to bylo třeba 30 kilo za měsíc a půl, takže můžu říct za sebe, kdo máte nějaký cíl, plán, stačí jenom chtít. Opravdu to vám ničem jiným není. A pokud si myslíte tady ve mně, že je něco správně, tak to poslouchejte. Protože takhle přesně díky tomu jsem se já dostala do toho, že mi nakonec ti lékaři řekli, udělala jste to všechno správně. A já jsem celou tu léčbu nebyla vlastně vůbec v klidu, furt jsem bojovala za to, aby to nějak bylo podle mě, protože jsem jim nevěřila. Věřte sami sobě. Co mi pomáhalo? To je těžký říct. Vy jste asi nikdo chemoterapii neměl, takže ona, já jsem do té doby taky nevěděla, co to je. Ale řekl jsem to z blízkosti moje učitelka blízká, jak to mi procházela. Ale nikdo to prostě neprožije na té posteli. I když je to blízký člověk. Prostě já jsem měla toho přítele doma, ten ležel na hadičkách, ale netušila jsem do té doby, než to mě pustili, co to je. To prostě ležíte, první den vám nic není, druhý den ráno se probudíte a cítíte se jako po kocovině, jako když vás pak bolí hlava, hejdete hlavu, jak špatně, co vám dělá špatně od žaludku. A vy víte, že když je ta kocovina, tak večer to bude dobrý, ráno se vzbíte, ale ono druhý den je ještě horší než ten první den.
a ten třetí den je to ještě horší než ten druhý. A takhle to třeba trvá týden. Tak mě jediné, co pomáhalo, bylo, že jsem věděla, že těch prvních 6 chemoterapií bylo po 3 týdnech. Tak já jsem prostě věděla, že vždycky ten 14. den mi třeba bude dobře a budu moci jít ven. Že protože jsem začínala chemoterapie v srpnu, tak já jsem začala jezdit na tom longboardu v tom srpnu. Až s těma prvníma chemoterapiema. Tak já jsem se prostě těšila na to, že budu moc vyjet na letiště, že se budu moc podívat k řece. Že budu moc třeba jenom vyníst koš, na tohle to jsem se těšila, že budu moc jít ven. Pak jsem se těšila na to, že si třeba budu moc dát něco k jídlu a nevyzvracím to. Protože jakmile začnete zvracet, nepřestanete. Tak jako takovýhle malý věci. A to jsem si právě uvědomovala, jak jsem byla sama se sebou na té posteli. Že jsem byla strašně ošklivá sama k sobě a hrozně mě to mrzelo. Strašně mě prostě začalo mrzet tohleto. A úplně jsem mě jako držela ta představa, že až jako mi nebude špatně, že se budu k sobě chovat hrozně dobře. Že se budu mít ráda třeba. Protože já jsem třeba dělala modeling, ono to na mě není už teď vidět, ale 8 let jsem ještě před začátkem školy dělala vrchový modeling a tak. A já jsem byla vždycky hrozně hezky hubená, prostě krásný velký prsa, teď mi to asi řízli. A byla jsem prostě nádherná, do toho jsem před tou nemocí sportovala třeba 10x týdně, takže krásně vypružené tělo. A to mě jakoby přešlo, že jo. A pak jsem si prostě říkala, že jsem se musela smířit s tím, že vypadám jinak. A musela jsem se naučit mít ráda i přesto, že vypadám jinak. A ty jiný hodnoty je to, že prostě nevypadám hezky, bylo ono. Bohužel jsem měla přítele, který mě teda díky tomu opustil, protože jsem právě přibrala a nevypadala jsem jako na začátku. Ale ta rakovina, jakož to nejlepší věc, která se mi v životě stala, mě vlastně přivedla k jinému příteli, který se do mě zamiloval až potom, co vypadám takhle. Až potom, co nemám depresa, jsem zizvená smrtí, protože se budu potím. Tak to, jako, to je jediná motivace, prostě, že jsem chtěla přežít. No. Já děkuji.